dneska máme volný den, což je pauza mezi dvouma týdnama, kdy trvá Dakar. Měl to být den na odpočinek, ale nakonec se z toho stal den plný setkání a jednání. Jediný co, tak jsme se vyspali krásně do 10 hodin. Od půlnoci 10 hodin, to je luxus, který je na Dakaru hodně nevídaný, takže paráda, jsme si odpočinuli, ale v podstatě od té doby, co jsem přijel do bivaku, tak pořád tady mám nějaký zkoušky a snažím se udělat si trošičku větší obrázek o tom, jak vůbec ten Dakar funguje, jak ty týmy tady fungují, a v podstatě se tady nějak dávám dohromady možnou budoucnost. Takže zajímavý den, ale na odpočinek tolik času nebylo. Teďka už bude zapadat sluníčko, takže rychle na večeři a spát, protože nás čeká druhá půlka Dakaru, což by mělo být něco, co se předpokládá, že má být fakt těžký. Má se začít závodit v Dunách a má přijít fakt těžší půlka Dakaru, takže ten odpočinek se bude hodit a uvidíme, co to přinese.